Ahoj přátelé, máme pro vás nachystaný další livestream, který proběhne 6. listopadu v pátek v 6 hodin, kde jinde než na Facebooku. Budete potřebovat náš mystery box, takže si ho nezapomeňte objednat a my se na vás budeme těšit. Bude gin and tonic v roce 2020 a my vám ukážeme, jak takový gin and tonic vypadá. Oh!